Dnešní video vám přiblíží jednu gramatickou záležitost v českém jazyce a to je skloňování neboli deklinace. Dozvíte se, k čemu je skloňování v češtině, co jsou to pády a proč jsou v češtině tak důležité. A ve druhé části videa, jaké pády máme a kdy je použít. Určitě se dívejte až do konce videa, protože je nabité informacemi a na závěr bude kvíz, kde si můžete sami zkusit, jak jste látku pochytili. Tak si udělejte pohodlí a jdeme na to. Tak k čemu vlastně jsou ty deklinace? Jednoduše řečeno, nám deklinace určují, jaký je význam slova ve větě. Například v angličtině. Vezměme si slovo work. Jaká informace nám z toho slova plyne? No, žalostně málo. Například to může být sloveso I work hard. Nebo to může být taky adjektivum. The good work environment is important. No a může to být taky substantivum. I like my work. V téhle větě bylo slovo work jako předmět a když řeknu například the work is my life, tam je slovo work jako podmět. Z těchto příkladů vidíte, že slovo work je v angličtině velmi obecné a bez kontextu nemůžete vědět, co znamená. No a v češtině je to úplně jinak. Tam to slovo už samo o sobě nese významnou informaci o tom, co znamená a víme tedy, jaký je ten význam bez jakéhokoliv kontextu. Například slovu work odpovídá v češtině slovo pracovní, což je adjektivum a je to z toho hned vidět. Nebo také odpovídá slovu pracovat, což je sloveso. No a to není všechno. A teď se právě dostávám k tomu, k čemu jsou ty deklinace. Substantivum work totiž v češtině odpovídá nejen základnímu tvaru slova práce, ale taky například prací nebo práci. A podle toho, jaká je koncovka, tak už víme, jakou informaci nám to slovo dává. Například ten tvar práci víme, že bude akuzativ a proto bude věta například znít mám rád svou práci. Nebo třeba tvar slovo autem, což je instrumentál od slova auto a už víme, že někam jedu a jako dopravní prostředek používám auto. Jedu autem. Takže pády, deklinace nám slouží k tomu, abychom věděli, jakou to slovo nese informaci ve větě. Například v jiných jazycích, třeba v angličtině, se na to používá třeba slovosled nebo třeba předložka a v češtině jsou to pády. Tak a pojďme se podívat na to, jaké ty pády v češtině máme. Máme pádů 7 a já to vezmu po pořadě, tak jak jsem se to já učil ve škole. Možná znáte trochu jiné pořadí, ale já to vezmu od prvního pádu až k 7. pádu. Prvnímu pádu říkáme nominativ a to je ten tvar, který najdete ve slovníku. Je to například auto. Ovšem, když uvidíte ve větě auto, tak pozor, není vždycky jasný, jestli je to nominativ.
Auto například má stejný tvar v nominativu i v akuzativu, tak pozor na to. Nominativ se používá, když odpovídáme na otázku kdo nebo co něco udělal, a taky se používá třeba když chceme něco pojmenovat. Co je to? To je auto. Kdo je to? To je má sestra. Ten nominativ se obecně používá pro slovo, které v té větě hraje hlavní roli. Je to takzvaný podmět nebo subject. Například ve větě Petr rád učí češtinu je hlavní aktér Petr a proto je v nominativu. Čeština je objekt a je v akuzativu. Dá se to i otočit a říct češtinu rád učí Petr. A ta věta má úplně stejný význam. Druhý pád je genitiv a odpovídá na otázku koho nebo čeho. Čeho se to týká? Týká se to mého auta? Typická slovní spojení pro genitiv je například trest smrti. Slovo smrt je v genitivu. Trest koho čeho? Čeho je to trest? Trest smrti. Nebo se může pojít i s předložkou, například od, řekněme, klíče od domu. Od čeho jsou to klíče? Klíče jsou od domu. No a typická předložka uvozující genitiv je taky předložka bez. Napsal jsem test bez chyby. Bez čeho? Bez chyby. Velmi důležitá část jsou taky věty vyjadřující pohyb. Tedy odpovídáme na dotaz kam a používáme předložky do nebo z. Hned se podíváme na příklady. Jdu do kina. Kam jdeš? Jdu do kina. Nebo se taky používá například do nějakého města. Do Prahy. Jel vlakem do Prahy. Slovo Praha je v genitivu. Odkud jsi? Jsem z Česka. Další předložky, které se pojí s genitivem, jsou u, vedle, blízko a kolem. Například, kde je škola? Škola je vedle pošty. Kudy mám jet? U kostela odbočte doleva. Třetí pád odpovídá na otázku komu nebo čemu a říkáme mu dativ. Dativ se používá ve spojení s nějakou jinou osobou nebo věcí. Například gratulovat komu? Gratuluju vám, že ještě pořád díváte na tohle video. Pogratuloval jsem svému příteli, že uspěl ve zkoušce. Nebo například smát se. Čemu? Sám se smál vlastnímu vtipu. Další příklady sloves, které se pojí s nějakou třetí osobou, jsou třeba telefonovat, zatelefonoval komu? Zatelefonoval svému šéfovi, poděkuju komu? Poděkuju tvému mladšímu bratrovi, poblahopřeju komu? Poblahopřeju jeho nejlepšímu studentovi. Nebo třeba dám do držky komu? Svému velkému nepříteli. No a dál se používá dativ ve spojení s předložkou k nebo proti. Jdu na oběd k babičce. To se těším. Dal si prášek proti bolesti. Než půjdeme dál, mám pro vás dobrou zprávu.
Jako pomůcka pro učení pádů, bez které se neobejdete, jsou takzvané deklinační tabulky. Nejlepší je takové tabulky si udělat sám, ale pokud se vám do toho nechce, tak jsem pro vás připravil svou verzi, která je zcela zdarma dostupná na linku níže v description. Tam uvidíte nejen správnou koncovku, ale taky využití ve větě. A proto pro vás bude daleko snazší si správnou koncovku zafixovat. Stačí kliknout tedy na odkaz níže a vyplníte svůj e-mail, no a potom vám tabulky přijdou automaticky do vašeho inboxu. Tak a pokračujeme dál. 4. pád je akuzativ a odpovídá na otázku koho nebo co. Existuje velká spousta sloves, která se pojí právě s akuzativem. Mimo jiné jsou to psát, poslouchat, potřebovat, učit se, znát, mít rád a tak dále. Nebo třeba také sloveso dát. Určitě udělám speciální video jenom na slovesa, která se pojí s akuzativem. Teď si možná říkáte, Petře, počkej. Říkal jsi, že sloveso dát se pojí s dativem a teď říkáš, že dát se pojí s akuzativem. To je ta krása češtiny. Nemůže to přece být tak snadné. Například můžu dát něco, což je akuzativ, a můžu to dát někomu, což je dativ. Příklad je třeba Lucie dala svůj šátek kamarádce. Svůj šátek je akuzativ, kamarádce je dativ. Co dala? Dala svůj šátek. Komu ho dala? Dala ho kamarádce. 5. pád, vokativ, slouží k oslovování. Určitě se taky podívejte na video, jak oslovovat Čechy a bude dostupné na linku dole v description. Takže když se někdo jmenuje Pavel, oslovíme ho Pavle, a když se někdo jmenuje Lucka, oslovíme ji Lucko. Vokativ se používá jen pro podstatná jména a pro přídavná jména, ne pro zájmena. Typické zvolání Pane Bože je taky příklad vokativu. Sice jsou Češi ateistický národ, ale tohle můžete slyšet docela často. Super, tak už jen poslední 2. Tak ještě chvíli vydržte. 6. pád je lokativ. A jak už název napovídá, tak především se používá při určení místa. Důležité je, že se vždycky pojí s předložkou. Lokativ rovná se použití s předložkou, tak pamatujte. Lokativ nám určují otázky o kom nebo o čem a také v kom nebo v čem. Typické sloveso, které se právě pojí s lokativem, je například mluvit. Mluvit o něčem. O kom mluvíš? Mluvím o svém šéfovi. O čem se mluví? Mluví se o naší příští dovolené. Stejně se skloňují například slovesa slyšet o něčem, povídat si o něčem, přemýšlet o něčem a tak dále. Přemýšlím o jeho novém domě. Bavili jsme se o jejich krásných koních. Slyšel jsi o její nádherné zahradě? Lokativ taky určuje předložka v, ve, případně na. Příklady v hotelu, v Praze, na zahradě, ve škole a tak dál.
No a máme tu poslední 7. pád, instrumentál. Ptáme se, kým nebo čím, jakým nástrojem, jakým instrumentem to děláme. Případně taky, jakým způsobem. Příklady: píšu perem, jím příborem. Jak se tam dostanu? Pojedu vlakem nebo pojedu autobusem? Uvidíme. No, nejspíš poletím letadlem. Instrumentál se také používá s předložkou s nebo se. Mluvím se svým učitelem. Souhlasím s tebou. Jsi spokojený s naším rozhodnutím? Doufám, že ano. Tak, ideální čas udělat si takové malé opakování. Vezměme si například slovo židle a použijme ji ve všech možných pádech. Nominativ: toto je nová židle. Genitiv: lampu jsem postavil vedle nové židle. Dativ: ulomil jsem nohu nové židli. Akuzativ: včera jsem koupil novou židli. Vokativ: ty jedna blbá židle, zase jsem se do tebe kopl. A lokativ: rád sedím na té nové židli. A instrumentál bude: s novou židlí jsem velmi spokojený. Tak a teď pojďme na slíbený kvíz. Uvidíte 5 otázek a určete správný pád. První otázka. Už se těším, až zase budu v... Co myslíte? A, B nebo C? Správně je za A. V Praze. Druhá otázka. Nejezdím často. A správně je za B. Autem. Číslo 3. Až budu velký, chci být... Čím? No výborně, správně je samozřejmě za C. Astronautem. Číslo 4. Nestojím o tvojí... radu. Správně je za B. Nestojím o tvojí radu. A poslední. Večer se navečeřím a půjdu do... Ano, správně, za B. Do vany. Gratuluju, kdo to měli správně a určitě se pochlubte v komentářích. No a pokud ještě nejste přihlášeni k odběru kanálu, tak teď je ten správný čas, protože v příštích dílech, v příštích videích budu opět mluvit hlavně o pádech a dalších gramatických jevech, takže to bude určitě pro vás velice zajímavé. Tak se mějte skvěle a uvidíme se příště. Ahoj!